вами не можу, почки, я то так буду. Ano, zkus to čít. Ale je to za loktem, dobré. Proč to nechytneš za ty? To má poutka na to přímo. No, ale tam je poutko. No. Tak já jsem to nevěděl. Ty vole, to je meč. Teď už to víš. Ta leva. To se ti zdá. No. No. Ty vole. Možná, že máš ruku jak větší. No. To se chlapům často stává, no. No, levou. Už je to za loktem. To jo, to je pravda. Já si myslím, co? Já si myslím, že to asi... Počkej, tak zkus to. Ne, počkej. Já myslím, že to bude moc těsné. Ani to ještě nesedí pořádně. To máš furt moc vysoko ty ramena, no. Protože... To takhle nízko. Bych chtěl ještě víc, ne? No, já vím, ale to už... ten střih tě nepustí. Už to ani nepůjde. Jo, a... Se to nezapíná ani? Ne, to je jenom tak, víš, to je dobré, že? No. To bych třeba i já... No, a tady je to jak beton. To bych nezpustil. To máš trošit, tak i tak. No. I toto je zpevněné. No. To asi...